No, tady máme ten pawn shop, který teda není funkční, ale... Takže informace pro mistra nepřesných informací a falešných assumption nebo předpokladů. Ten člověk se jmenoval John Allman, nikoliv Auman. A byl to můj přítel a zemřel bohužel před více než 10 lety, takže těžko můžu dneska řídit jeho BMW. Jo? No a další informace ještě je, že na těch videích z Atlantis hotelu, že to Atlantis hotel na Bahamas je místo, kde CS Club pořádá už několik let po sobě setkání členů, a to je ten CS Club, kde toho pana Wernera nikdy nechtěli přijmout a on byl velice nasranej. No a tak to video není moje, ten hlas tam není můj, já pochopitelně vím, jak se řekne Hammerhead Shark a jak vypadá, no, to je jeden z členů, který mi to jeho video dal. To byl další mylný předpoklad, no a já už nevím, jestli se s tím volem mám zabývat, no. A paní Soukupu stejně neznám. Na shledanou.